Vítejte na kanále Tenisový test, kde testuji tenisové vybavení, abych vám poté o něm něco řekl. Dnes mám pro vás specialitku, speciální video, skutečně unikátní video, ve kterém vám něco povím o tom, co je to švihová hmotnost, jak ji měříme a proč byste ji měli znát. Takže zůstaňte na příjmu, jdeme na to. Švihová hmotnost je další údaj, který vám pomůže si vybrat správnou raketu. Problém je v tom, že v českém prostředí se s ním nesetkáte. V žádným našem českém e-shopu zatím se švihová hmotnost u raket neuvádí. Proč? To nevím, ale na západě, jak já s oblibou říkám, na západě, v Americe, na stránkách Tennis Warehouse se tento údaj pravidelně objevuje u všech výkonnostnějších raket nebo u těch raket pro pokročilé hráče. Proč se tam tento údaj objevuje? Je proto, že tento údaj v podstatě určuje, jak moc náročná ta raketa na hru je a zároveň, jak moc ta raketa generuje energii. V našem českém prostředí, když si jdete do krámu koupit raketu, tak se setkáte pouze s těmi základními parametry, jako je celková hmotnost rakety, vyvážení, pak třeba šířka rámu, rozvržení strun. Nicméně tyto údaje mohou být zavádějící, jak si také zde předvedeme díky tady tomuhle měřáku švihové hmotnosti. Mimochodem, přístroje na měření švihové hmotnosti jsou velmi drahé. Jejich cena se pohybuje v řádu desítkách tisíc korun. Švihová hmotnost se měří v jednotce kilogram na centimetr čtvereční. Tento údaj nám tedy poví to, že raketa s vysokou švihovou hmotností je náročnější na provedení techniky, náročnější na uvedení do pohybu, zkrátka je náročnější na rozpohybování. Nicméně pokud se vám to s tou raketou s vysokou švihovou hmotností podaří vše provést správně, trefíte míček včas, tak jste odměněni vysokou energií, kterou ta raketa je schopná do míčku převést. V jednoduchosti řečeno, raketa s vysokou švihovou hmotností je jako dvoutunové auto a raketa s nižší švihovou hmotností je jako tunové auto. Když tyto auta rozpohybujete na stejnou rychlost 100 km v hodině a následně s nima nabouráte do nějaké překážky, tak logicky auto s vyšší hmotností nadělá větší paseku, protože má zkrátka tu větší nějakou svoji sílu, vyšší hmotnost, vyšší setrvačnost. A stejné je to i s raketou. A ty rozdíly tam jsou opravdu veliké a švihová hmotnost vytváří i takový jakýsi paradox, nebo poukazuje na paradox toho, že těžší rakety mají někdy nižší švihovou hmotnost než výrazně lehčí rakety, jak si tady ukážeme tady při tom měření. Ale dobrá zpráva je, že švihovou hmotnost budeme nově ve spolupráci se Sport obchodem uvádět u všech raket pro zkušené a pokročilé hráče. Takže pravděpodobně jako první e-shop na trhu, na českém trhu, bude Sport obchod uvádět švihovou hmotnost. A ta vám právě pomůže se snáze zorientovat v těch rámech a právě vám ukáže to, že není 300 gramový rám jako 300 gramový rám. A v tom je tedy obrovská síla, můžu říct síla švihové hmotnosti. Tak, mám tady několik raket, které si tedy proměříme. Začnu tady svojí 295 gramovou raketou Technifiber T-Fight nebo Technifiber T-Fight XTC 295. Ale ještě než tady začnu měřit, tak si pojďme říct takové jednoduché rozdělení té švihové hmotnosti. Rakety, které mají švihovou hmotnost, řekněme v rozmezí 240 až 280 bodů nebo těch jednotek, tak jsou určené pro začátečníky, pro děti, pro seniory, pro velmi slabé hráče, pro hráče, kteří s tenisem začínají, obecně pro amatéry. Pak všechny rakety,
které mají švihovou hmotnost nad 280 bodů až po hodnotu nějakých 320 bodů, tak už jsou určené pro pokročilé hráče. A můžeme to vzít pro pokročilé hráče od žen, přes muže, přes juniory. V zásadě naprosto drtivá většina vlastně raket, co jsou na trhu, má tu švihovou hmotnost mezi 280 a 320 body. A pak přichází topka, a to jsou rakety se švihovou hmotností 320 a výše, až někdy do úrovně třeba 360 švihových bodů. A to už jsou rakety, které jsou určené pro velmi pokročilé, zkušené a závodní hráče. A tyhle ty rakety s tou vysokou švihovou hmotností nad 320 bodů jsou opravdu už pro ty lidi, kteří ten tenis umí, kteří se nezabývají při hře třeba pohybem, neřeší, jak mají srovnat nohy, jak mají vytočit ramena, kde mají trefit míček. Prostě už ten tenis hrajou naprosto automaticky, mají techniku zvládnutou, vlastně by se dalo říct téměř perfektně a už jenom řeší taktiku na tom kurtu, řeší tedy, kam ten míček zahrát, kam ho umístit, a vůbec neřeší práci s raketou. A to jsou rakety, které mají švihovou hmotnost na 320 bodů. Tak, jdeme tedy na měření. Já mám tady připravený svůj měřák od Dunlopu. Takhle ho zapnu. Nejdřív provedu kalibraci. Mám tady k tomu takovou tyčku. Na té tyčce je udávaná švihová hmotnost 200 kg na centimetr čtvereční. Takhle tam tu tyčku zasunu. Ukotvím. Natáhnu. Jakmile to pípne, pustím, dojde k rozkmitání a ten přístroj měří počet kmitů za minutu, tuším. On to samozřejmě dokáže dopočítat. Ten počet kmitů nekmitá celou minutu, ale párkrát to kmitne a pak vám to ukáže tu švihovou hmotnost. Tady to ukázalo teď 201 bodů, má to mít 200, ta tolerance je tam vždycky jeden bod tady u toho přístroje. Dá se to ještě poštelovat, samozřejmě záleží na jak rovné ploše je ten přístroj položený. Tady máme vodováhu, takže možná, že to není úplně vyrovnané. Nicméně, je to jedno. Dám tam teď svoji raketu 295 gramový kousek. Důležité ještě je tedy se podívat, jak vlastně ta raketa je tedy vyvážená. Jenom tak, abychom měli pro srovnání 295 gramů a 325 mm. Tak, šop, natáhnu, pustím. Tak, hodnota 315. 315 tedy jednotek, takže tahleta raketa ještě spadá do té kategorie pro pokročilé hráče, řekněme pokročilé klubové hráče. Rozhodně s touhle raketou by nemohl hrát nějaký velmi zkušený hráč nebo až profík. Samozřejmě já jsem papírák, mám 68 kg, takže já potřebuji raketu, která se dobře ovládá, která není tak těžká. Přesto těch 315 švihových bodů už je celkem solidní. Musíme ale započítat do toho také to tlumítko, že tam mám tlumítko, které váží nějakých 2,5 gramu a i to tlumítko přidává tu švihovou hmotnost. Jen tak ono zvyšuje statickou hmotnost a podle toho, kde je samozřejmě umístěné, jakože je umístěné vždy tady dole, tak přidá i nějakou, možná tady v tomhle případě 1, 2, 3 body švihové hmotnosti. Pokud by to tlumítko bylo až tady někde nahoře, tak samozřejmě přidá více těch bodů, nicméně tam se samozřejmě neumisťuje. Tak, a teď jen tak pro srovnání mám tady svoji Babolat Pure Drive Plus, což je 300 gramová raketa, která má balans 320, podle mě 320 mm. Tak, kotvím, vedu do pohybu. Teoreticky by měla mít víc než 315 bodů. A má 317, takže to by odpovídalo.
Tak, se jenom podívám, někdo mi volal. Pardon. Neznámé číslo. Tak, jdeme dál. Mám tady starou Wilson pro stav z nějakého 80. nevím jestli 3. roku, je to pro stav SL. Ta raketa, tady nejsou na ní uvedeny parametry, ale tak, jak jsem ji vážil, tak by měla vážit nějakých 320 gramů. Bez výpletu. Takže pořádná raketa. To je nějak na šikmu, ne? Tak, teď je to rovnějc. Uvedu do pohybu. Měla by mít zase víc. Podívejte se, 326 bodů. 326 bodů, takže tady to už je raketa pro zkušené, opravdu zkušené hráče. Už tím, že váží 320 gramů, tak už samozřejmě ta síla je tam větší v té raketě a 326 bodů už je velice tedy solidní pro zkušené, pro pokročilé zkušené až závodní hráče. Tak, pak mám tady úplný novátory, ale určitě poznáváte Wilson Blade 98, je to tedy ta verze 5, čili je to, teď nevím, jestli to je verze 5, možná 5 let stará verze, nejsem si úplně jistý, nicméně hodnoty, hmotnost bez výpletu 304 gramů, vyvážení na 325 mm. Osobně bych v tomhle případě očekával švihovou hmotnost nějakých 322 bodů třeba. Měřil jsem to někdy už dřív, ale už si to nepamatuju. Nějakých 322 bodů by to mohlo mít. 319, takže zase jsem nebyl tak daleko. Mimochodem, krásný rámy, tyhle ty starší blady. Tak, pak mám tady další blade. Jinak tady ten blade, co jsem teď měřil, tak to je ta verze výpletu 18x20, takže má husté pletení. Pak mám tady zase stejnou bladeovku, nicméně s pletením 16x19, stejné parametry, 304 gramů, 325 mm. Teoreticky by měla mít přibližně stejnou švihovou hmotnost kolem těch 319 bodů. Nevím, jestli to tam vidíte na tom displeji. 315, takže má trošičku nižší švihovou hmotnost, co zase může být zapříčiněno tím, že ta raketa je prostě jinak vyvážená, než by měla být. Ty chyby v té výrobě se zkrátka dějí, jsou tam různé odchylky a nebývají zrovna malé kolikrát. Tak, další kousek na měření, další Wilsonka, zase Fungal nová, několik let stará, pro Open BLX, raketa, která váží 299 gramů, takové zvláštní hodnoty, 299 gramů a vyvážená na 320 mm, takže o něco více do ruky. Tady u té bych čekal tu švihovou hmotnost 310, 312 bodů víc bych tomu nedával. Přece jen vyvážená zase více do ruky. Tak co? 303, takže pouhé 303 švihové body, takže tahle raketa bude velice snadno ovladatelná, i když váží 299 gramů, čili to také není úplně, řekněme, málo, ale jenom 303 bodů. Tak. A teď vydržte, šáhnu tady pro dvě nevypletené rakety Technifiber. Technifiber TF40, jsou to ty loňské modely výroční,
Mám tady 305 gramový model a 315 gramový model. Nicméně jsou bez výpletu, takže ta švihová hmotnost nebude odpovídat tomu, jako když s tou raketou hrajete. Takže ta švihovka tady bude poměrně výrazně nižší, protože samotný výplet v raketě váží něco kolem 18 gramů, což je hodně. Takže teď budeme měřit švihovou hmotnost modelu TF40 305, 305 gramový model. Ten je vyvážený, já se ještě takhle podívám na, je to 18x20 výplet a vyvážení na 325 mm a 305 gramů. Nemuselo by to být úplně málo, ale spíš nám teď půjde o srovnání těch dvou nevypletených raket. Takže 305 gramový model a pak přijde na řadu 315 gramový model. ...291 bodů. Tak, teď přichází na řadu těžší 315 gramový model. Ten je vyvážený na 310 mm. Tak se to dělá, že se to vždycky ta vyšší hmotnost kompenzuje tím vyvážením do ruky. Teoreticky by ale měla mít přesto o něco vyšší švihovou hmotnost. Takže 291 bodů. A přicházíme k tomu paradoxu, o kterém jsem mluvil. 288 bodů. Takže o 10 gramů těžší raketa má nižší švihovou hmotnost. To znamená, že s tou těžší, s tou 315 gramovou raketou se vám bude hrát snáze než s tou 305 gramovou raketou. Tak a teď se dostávám k hřebu dnešního večera, dnešního videa. Tak, mám tady 305 gramový model Technifiber T-Fight RS. Je to raketa, kterou doporučuje nebo propaguje Daniil Medveděv. A já osobně jsem přesvědčen, že hraje s velmi podobnou specifikací. Ta raketa sama o sobě, bez jakýchkoliv úprav, má švihovou hmotnost něco kolem 330 bodů. 333 bodů. Je to stejná švihová hmotnost, jako má Federerovo Wilson Prostav RF97, čili 340 gramový kousek. Čili tato 305 gramová raketa má stejnou švihovou hmotnost jako o 35 gramů těžší Federerovo raketa. A je to způsobeno tím, jak ta raketa je vyvážená. Je vyvážená na 325 mm a jak má poskládané ten grafit, jak má zkrátka celkově rozloženou tu hmotnost. Když si tuhle raketu vezmete do ruky, tak je to jak kladivo. Je to jako kladivo na čarodejnice a přitom ta raketa váží pouhých 305 gramů. Čili Technifibru se povedlo udělat nejvýkonnější 305 gramovou raketu pravděpodobně na trhu. Já, když jsem tuhle raketu obdržel, přeměřil jsem si ji tady, tak jsem měl švihovou hmotnost 340 bodů. Čili vyšší švihovou hmotnost a poměrně výrazně vyšší švihovou hmotnost než ta Federerovo RF97 Prostav. Nicméně, následně jsem si přeměřil vyvážení, převážil jsem si tu raketu a zjistil jsem, že z výroby se jim tedy podařilo v uvozovkách tu raketu převážit o celých 7 gramů, čili místo 305 gramů ona váží 312. Místo balancu na 325 mm měla balanc na 333 mm. Takže prostě hrůza, převážená raketa, hrozně těžká na hraní. Co jsem udělal? Šoupnul jsem 2 gramy olova sem na spodek a následně jsem šoupnul 4 proužky olova pod základní grip, čili na každou stranu, s tím, že každý ten proužek má 1,5 gramu. Takže máme 4x1,5 gramu takhle, což je 6 gramů plus další 2 gramy sem. Čili do té rakety jsem přidal dalších 8 gramů. Čili když to tedy spočítáme
s tím převážením od výrobce, kdy ta raketa měla 312 gramů a já jsem tam přidal ještě 8 gramů, tak v tuhle chvíli ta raketa váží 320 gramů a balanc se posunul z 333 mm do hlavy, trošku více do ruky na 328 mm. Takže ta raketa už je přece jenom lépe ovladatelná. A když jsem s ní hrál, je to skutečně znát. Je to hodně znát na volejích i na těch základních úderech a na podání, že ta raketa je mnohem lépe kontrolovatelná než z té výroby. A teď se pojďte podívat, jakou má švihovou hmotnost. Ještě upozorním, že tady mám tedy tlumítko, grip, základní grip plus jeden overgrip. Velikost základního gripu je číslo 2 plus jeden overgrip. Takže zase se mi zdá, že to mám nakřivo trošku. Tak, jdeme na to. ...345. Takže mohu směle prohlásit, že tady to je pravděpodobně nejvýkonnější 305 gramová raketa na trhu. Pokud tedy chcete kosu, brutální kosu, která je srovnatelná, bych řekl skoro až tedy s profesionálními takzvanými prostográmy, se kterými doopravdy hrajou profíci, tak model Technifiber T-Fight RS 305 skutečně stojí za to. Nutno ale podotknout, že na to už musíte mít sílu, musíte mít perfektní techniku, musíte tedy zvládnout tu raketu krásně, plynule, bez nějakého škobrtnutí, uvést do pohybu a trefovat ty údery včas, jinak vás ta raketa semele. Tak, čili v tomhle videu jste se tedy dozvěděli informace o tom, co je to švihová hmotnost. Pokud k tomuto tématu budete mít nějaký dotaz, tak se neváhejte zeptat dole pod videem do komentáře nebo na Facebook na stránku Tenisový test. A ještě dodám, že na Sport obchodu vyjde v brzké době, v dohledné době, v řádu několika týdnů, vyjde článek, který se bude věnovat speciálně švihové hmotnosti. Je to můj článek a zároveň se Sport obchodem budeme spolupracovat na tom, abychom u všech raket pro turnajové hráče, pro výkonnostní hráče a pro pokročilé hráče uváděli švihovou hmotnost. Je dobré si zjistit švihovou hmotnost u vaší stávající rakety a když potom si budete kupovat novou raketu, tak se orientovat právě podle tohoto údaje. Pokud si budete vybírat raketu od jiné značky například, tak je dobré si zase zjistit, jakou švihovou hmotnost má vaše raketa stávající a jakou švihovou hmotnost bude mít ta budoucí raketa. Nemělo by tedy docházet k tomu, že výrazně ta švihová hmotnost tedy převýší tu vaši stávající švihovou hmotnost, pokud chcete raketu, se kterou chcete hrát podobně. Pokud budete chtít výkonnější raketu, vyberete si raketu s vyšší švihovou hmotností. Pokud budete chtít raketu se snazší kontrolou a vedením toho úderu, s naším tedy provedením té techniky, tak si vyberete raketu s nižší švihovou hmotností. Tak, já myslím, že je to všechno. V budoucnu se určitě ještě tomuto tématu budu věnovat, tématu dovažování raket, vyvažování, čili balancu více těm technickým věcem, ale pro tuhle chvíli je to už ode mě vše. Já vám děkuji za pozornost a zase se někdy budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj. Tenisový test, váš průvodce tenisovým vybavením.